To je škoda, že jsi tam včera nepřišel. Ještě jsem a pak budu bylo pozdě. Pozdě nemohlo být, teď já jsem tam byl fakt dlouho a stejně jsem odcházel první. To bych málem zapomněl, víš, kdo tam přišel? Co? Říkám, hádej, kdo tam přišel, slyšíš mě? Víš, kdo to je? Ne. To je Magic Abrax Lady. No a? Koukej. Magic Abrax Lady, prosím. Prosím. Díky. Po mně taky, prosím. Díky. Co já mám s tebou za život? Teď ani doma mě vůbec nic nepomáháš. Posloucháš mě vůbec? Před týdnem si slíbil, že vyluxuješ. Pamatuješ si to? No těžko asi, viď. Čekal se, až mě rupnou nervy a udělám si to sama. To je úplná hrůza. Podívej se, jednou za život si umyl okna. Ještě sníh ani nebylo vidět. Půj se na sebe, tadyhle si podívej, jak jsi si tu košili tady okapal. Ty si myslíš, že já budu zase prát, co pak já jsem nějaká pradlena nebo tvoje služka. Až přijdeme domů, tak hned půjde s tím košem. Ahoj, jsem Magic Abrax Lady. Vítám vás v kouzelném světě modelů Abrax. Nyní vám tyto kouzelné modely představím. Začneme měřítkem 1:72. Nejmenší měřítko, které si nachází stále větší oblibu sběratelů, především malou náročností na prostor. Pokračovat budeme měřítkem 1:43. Nejrozšířenější a nejoblíbenější sběratelské měřítko. Značka Abrax nabízí v tomto měřítku největší výběr modelů. Další měřítko, 1:24, je všeobecně vnímáno jako hračka. 24 Abrax však díky propracovanosti nalézají oblibu i u sběratelů. Modely 1:18 jsou prozatím těmi největšími. U tohoto měřítka je kladen největší důraz na kvalitu zpracování a na detail. A nyní něco z historie. A teď něco pro milovníky rychlých kol. Nabídka modelu Abrax se neustále rozšiřuje a proto nezapomeň sledovat www.abrax.cz.